Mluvili jsme s Brunem o kriminálech, bavili jsme se o ostrově na Touří, mluvili jsme o Mírovu i o Hardicích. Mezi pláčem z tváří vytryskl nám i smích. To, co jsme prožili a zažili, je nezdělitelné, jako když krávě stelné povídáš o tom, kdy byla jahlička. Co zažili jsme v ostrově na Touří, na Mírově, v Vinkovicích a ve Valicích. Koho to dneska zajímá? Nevzbudí to ani smích. Magor přišel do literární kavárny a seděl tam nějaký jeho známý kunsthistorik a měl s sebou nějakou australskou novinářku, která píše někde v Austrálii literární črty. Jo? A tak Magor tím přised, jako jo, chvilku poslouchá ty kidy, co si vypráví, a za chvíli přišel John Bock, jo. A jak přišel, viděl Magora, hned k němu mazal a takový cáknul, jako až Magor spadl ze židle, jako jo. A teď všichni jako byli úplně auf, jo. A Magor vstál a říká, ty vole, co je, co děláš? A John říká, to máš za Mariánku, jí vyhodili. A Magor jako říká, z bytu jako jí vyhodili. A on říká, hovno z bytu, ty čuráku. Vyhodili ji od maturity, vytáhla si jako otázku tebe a věděla o tobě úplný hovno. No a ta novinářka, ta Austrálka říká tomu svýmu průvodci, říká, prosím vás, o čem ty muži hovoří? A on říká, jenom suše, o literatuře. Ona pak napsala v Austrálii, byla jsem v Česku a tam je literatura velmi závažné téma. Jsem pamětníkem těch dob, protože jsem ten časopis, který tamhle vidíte za váma, který má to okno na té obálce, tak ten jsem po 10 let vydával. Tohle, co tady vidíte, tak to jsou psací stroje. Já vím, že v dobách počítačů jsou vám trošku směšný tyhle ty mašinky, které uměly jenom to, že když se do něj mechanicky ťukne, tak se zvedne taková packa a obtiskne to tam jedno písmenko, jo. To je dobrý, ty půl života něco prožíváš, děláš a druhou půlku o tom přednášíš. No to já si připadám právě jako Buffalo Bill na konci života. Buffalo Bill na konci života hrál v cirkuse Buffalo Billa, jo. To bylo dokonalý. My jsme měli rádi tu muziku a na tu muziku je nabalená nějaká kultura a nějaký lidi a ty lidi jsou nám v zásadě sympatický. A ta kultura, která tady s tou muzikou byla spojená, nám je sympatická a rádi se hlásíme, pak jsme zjistili, že vlastně ona má nějaký odkaz a k tomu odkazu se hlásíme.
nemyslím, že se vracíme zpátky. Já si myslím, že tak kontinuálně pokračujeme v něčem, co nám třeba bylo blízký a proto si myslím, že to je spíš taková kontinuita určitá nebo sepětí s tou dobou minulou. S gramatikou si ale tady moc hlavu nelám. Underground is life, to nevím člověče. To si právě většinou myslí a všichni mi na to upozorňují, ale to je z takového starého černošského hesla Blues is life. Jo? A my jsme místo toho blues žije, nebo jo, blues je život. Tak underground je život. Jo? Tak bych to přeložil. Jo? Ještě než byla sametová revoluce, jsem si podepsal dopisy přes Amnesty International pro jednoho pana Jirousa a pana Starka v 89. nepadu přesným. Mě to zajímalo, jak a proč existovali lidi, kteří tak mohli žít úplně mimo strukturám spořádaného československého socialistického občana. Mě zajímá především kulturní produkce jako celek, protože většinou se nedalo rozlišovat mezi literaturou, muzikou nebo akčním uměním, protože v určité míře ještě sledovali takové ty modernistické snahy o vymazávání hranic tím, že chtěli jen vyjádřit. Říkám, že prožíváme čas renesance českého undergroundu. Potvrdilo se mi to, když jsem poprvé vzal do ruky nový Voknoviny. Lábus je jeden z lidí, který psal už do prvních Voknovin v roce 87 a jak vidím, tady má zase článek. Ale co by to bylo za křest, kdybych nepozval šéf-redaktorku a moji holku Evelinu Brozman. Já jsem chtěla vydávat časopis Underground is Life podle stránek, které děláme. A tajila jsem to před Františkem, protože už tak jsem neměla skoro na nic čas. A když už jsem se mu přiznala, tak mi dal k dispozici název Vokno nebo Voknoviny. A tištěná podoba z toho důvodu, že starší máničky, nechci říct vyloženě staré, většinou moc na ten internet nechodí a chtěla jsem, aby se to dostalo úplně ke všem. Čili se vlastně trošku obracíš do minulosti. Trošku jo, protože ta minulost je na tom undergroundu osobně pro mě teda asi jako nejpěknější, ale i když jsem jí teda nezažila underground před rokem 89, protože mi byly 4 roky, když tady byla revoluce, ale k těm androšům jsem se dostala víceméně přes chlapy, kteří androši byli. Teď jsou to sami vošuntělí, hnusný, fousatý máničky, ožralí. Jsou, ale něco na nich je. Třeba tahle ta ošuntělá stará mánička. Tak nějak, to ani neumím vysvětlit. Je něco, co ty starý partě závidíš? Každopádně ty zkušenosti, protože i ty zlý zkušenosti, které měli třeba s režimem a podobně, tak je taky posunuli někam dál a trošku je i zocelili, takže asi ty zkušenosti, když teda tím nechci říct, že bych chtěla být někde zavřená v kriminále, ale... Ještě jsme ty Voknoviny nepoctili, máme tady nějakou tekutinu. No sláva aspoň trošku.
Řekl bych, že to šíření té kultury je úplně stejný jako před rokem 89. Je to tím ústním předáním. Z oficiálních zdrojů se o tom člověk moc nedozví. Současní učitelky znají jenom ty oficiální proudy, ale tu alternativní kulturu podle mého ne. Znají maximálně Vývega a možná nějaký známější spisy Havla, ale že by znali Bondyho nebo nedej bože Krchovskýho, to se říct nedá. Kamarád mi poslal audionahrávku zbytků eposu od Egona Bondyho s tou slavnou částí, kde Bondy má báseň Hovno vláda, hovno demokracie a hovno svoboda. A říkal mi, že si to musím poslechnout, protože je to naprosto úžasná báseň a skutečně nic takového jsem do té doby neslyšel ani nečet a tak jsem si říkal, že od toho člověka si musím ještě něco přečíst. A tak přes toho Bondyho a přes Invalidní sourozence a přes jeho básnické sbírky jsem se dostal k Jirousovi, k Topolovi a k dalším autorům. Líbí se mi underground, když nevím, jestli se to dá nějak definovat přesně, nebo jestli souhlasím s definicemi undergroundu. Tak jestli vůbec nějakou definici má? Jestli to vůbec nějakou definici má, přesně. Ty akce, které dělám, jsou takový spíš nelegální v podstatě. Tajná oslava narozenin. A to má trošku vzor, ale v minulosti. Má to vzor v minulosti. Ale dneska už vám za to tolik nehrozí. Třeba to ne, vězení. Ale vždycky něco může. Co může hrozit dneska? Že mě někdo někde napráská. A to se vám líbí, to dobrodružství? Jo. A to vás přitahovalo i na tom starém undergroundu? Asi jo. Ale i ta hudba. Proč zrovna teda ten český underground vás tak oslovil? A kdo? Hlavně Pavel Zajíček. Miluju jeho propojení poezie s hudbou. Takže Pavel Zajíček byl ten nejvíc člověk, kterýho jsem chtěla pozvat do Herolděc. A jak jinak se s ním seznámit, než ho pozvat na svou soukromou oslavu narozenin. A koho jste už tam měla? Začalo to DG 307 s Pavlem Zajíčkem, potom vlastně Jiří Krchovský s Krchov bandem, Plastic People of the Universe. Nevím, je mi příjemně mezi těma lidma víc a hlavně to není mainstream. Já si myslím, že underground je nějaký pocit vnitřní člověka a ono je celkem jedno, jestli ho máš za socialismu nebo za kapitalismu, že jo. Máš vevnitř furt nějakou takovou touhu po svobodě a stýkat se s lidma, s kterými jsou blízký, ne s čurákama. Takže v tom je ten underground, že se obklopuješ lidma, kteří ti mají co říct a kteří ti mají co dát. Obsluha dobrá, jen popelníku závidím, v jakým zádu držej si svý vajkly pohromadě. Snad, abych začal věštit z popele, kam asi slavná cesta lidstva milá povede. To bylo v roce 2001 a to ten underground jakoby vlastně už byl pasé, to nikdo nic nevydával, protože se to neprodávalo. Ten boom
porevoluční už byl prostě vyprodaný, těch pár CDček, plastiků a psích vojáků, to prostě se prodalo, nebo LPček v 10 000 nákladech a když to šlo do pár kusů, tak to firmy přestalo zajímat. Ale já jsem s těma lidma se stýkal celý život a přišlo mi hrozně líto, že tak skvělá muzika nebo tak skvělé věci vlastně už by nikdo už by si na ně nevzpomněl. Jo. Vlastně Magor říkal v jednom rozhovoru, který jsem si dělal, že nebýt tady těch nahrávek, tak by to bylo vyprávění k táborovým ohňům, ale že ty nahrávky a to umění, které zůstalo, takže to je důkazem toho, že jsme jakoby nežili zbytečně, nebo že se opravdu něco dělo. Jaká byla dramaturgie? Jak se rozhodl prostě, když teďka vydáváš, je tam strašná spousta současných věcí. Jak prostě, jestli máš nějakou dramaturgii a hlavně nějaký limity? Mám, jiný něco musí líbit. Jiný limit neexistuje. Takže by to mohl být ty synthie pop, nebo ten se druhý limit je, že to musí mít texty o něčem. Takže synthie pop asi texty o něčem nemá, ale tak samozřejmě je tam nějaká otázka vkusu, který se u mě moc nezměnil, když se na ně podívá, že jo. Takže i ty nahrávky, které já dělám, mají kořeny v tom undergroundu, dalo by se říct těch 60. 70. let nebo 80. ale ne, nic neobjevuju, já hlavně nic nehledám, já nic neobjevuju. Ke mně ty věci přicházejí sami a buď se mi líběj, anebo nelíběj. A když se mi líběj, tak se snažím dostat to mezi lidi. Já se tím vůbec neživím. Já dělám něco úplně jiného. Takže mě je úplně jedno, jestli dneska vydělává nebo nevydělává, nebo jestli je levná nebo drahá. Já to dělám opravdu pro ten pocit, aby tady něco zůstalo, protože těch lidí si nesmírně vážím. Co tě živí? Já jsem pěkně prosím ředitel. Ředitel? Já jsem ředitel Městského divadla a Městské galerie v Lounech. A tvůj vkus se tam asi odráží? Já si myslím, že mě zajímají kvalitní věci a jednou v jakém jsou oboru. A život v undergroundu ti dal cit pro to rozeznávat kvalitu? Já si myslím, že jo, já si myslím, že ten underground, že když já jsem vstoupil když jsem se stal součástí undergroundu, tak to bylo velice nebezpečný. A ta touha po té kvalitě nebo po tom, co tě naplňuje a oslovuje, prostě stálo za to riziko. A to, že jste změnili zrovna náhodou poměry, když spolu děláme ten rozhovor, tak jsou jiný. Za 2 měsíce můžou být zase jiný. Tak to ve mně nic nemění. Prostě. Právě mluvím do České televizi a Česká televize nebude o tom dělat dokument jako atentát na kulturu, ale že bude mě poslouchat. Tak to je rozdíl. Ale je to rozdíl zvenku a ne vnitřní rozdíl. Takže může být postojem, kterým zůstanou stejně, i když politické a mocenské nátlaky už zmizely. Neoznamuj špinavejma rukama, radši si pomoct štatulí a sirkama. Neoznamuj špinavejma rukama, radši si pomoct štatulí a sirkama. Jel jsem autem, ladím stanice a prostě všude na jediný stanici, kterou jsem vždycky poslouchal, hráli po 180. Smoke on the Water, tak jsem si říkal, chtělo by to něco jiného. Tak jsem šel za Labusem, za dnešním hostitelem tady a Labus povídá, jo, to je výborný nápad a když si to rozjedeš, tak ti dám celý můj archiv a můžeš jet. A to jsem to bral jako výzvu a vlastně 1. července loňského roku jsem to rozjel, slavnostně jsme to oznámili u Skaláka na festivalu pár dnů na to. A asi tím jsem trošičku i jako popošťouchl jako kamarády brněnský, takže oni pár týdnů na to rozjeli i ten dráťák živě, takže teď fungují tyhle ty rádia minimálně 2, o kterých vím. Pak ještě existuje rádio CIP v Ostravě, který je výborný, ale hraje jenom jako umělce nebo interprety z regionu jejich. Jo. Narazil jsem na takový trošku morální problém. Povídám
co třeba Jim Chert. Mně se ty písničky líbějí, jo? Ať už to, co hrál tady vlastně, nebo z Life After Life. A docela jsem narazil s tím, jo? Že některý lidi řekli, to už ne. Jo? Takže hraju všechno možné od undergroundu přes alternativu. Jsou to prostě věci, které normální běžný rádia nehrajou skoro nikdy vlastně. Ať už historické věci, já nevím, Neduhu, Extempore, samozřejmě jako klasický underground, ale nebo i nový kapely, který nemají šanci prostě dostat se do rádia, do normálního vysílání. Jo. Jak jste objevili tu muziku? Bylo to přes kamarády nebo třeba přes rodiče, že jste objevili prostě vlastně ty věci starší? Teda přes rodiče, už jsme jezdili na Magora, na takovýhle akce kdysi dávno. Ale neřekl bych, že jsem do toho byl nějakým stylem nucen, jako dostal jsem se k tomu sám, teda s tím, že jsem měl možnost ty kapely slyšet na různých koncertech a že se mi to vlastně líbilo. No. Třeba jsme vyrůstali na Sváťovi Karáskovi a Karlu Krylou. A myslím si, jako, že to mě hodně obohatilo zase těma myšlenkama, co oni vkládali do těch textů. Jako 60. 70. letech pro nás to je jako muzika byla jako nejkvalitnější za celou éru asi, no vodobá samozřejmě, tak jako taky dobrá, ale tak máme asi radši to kvalitnější muziku, no, radši. Kvalitnější nahrávky, že? Český underground na mě působil, že měl prostě úplně jinou atmosféru, než jako ty třeba jejich současníci, takový ty, co mohli normálně hrát a nějaký vládní kapely nebo takovéhle věci, ale prostě ta atmosféra tam byla úplně jiná. No. Na mě to takhle působí, prostě úplně jiným duchem. Myslím si, že taky vlastně určitá ta dávka té ilegality, která tam při tomhletom byla, tak spojila hrozně moc ty lidi dohromady a je vidět do dneška, že ty přátelství a tady tato společnost funguje a trvá dál a ty lidi vlastně tu myšlenku mají pořád stejnou, chtějí se vlastně radovat z té muziky a z toho umění a dělat si ho po svým. Kašpara jsem dělal bláznu, Kašpara jsem dělal bláznu. Sníh roztál, jaro přichází a voní tráva, když tě vidím. Sníh roztál, všechno vysychá a má láska jako metal odlétá. Moje neteř říkala, tak máme současnou českou literaturu, že jo? Tak jsem zjistil, že mám schovanou jedno vydání Magor dětem, tak jsem to nechal podepsat s věnováním Aničce, poslal jsem jí to tam a ona to pak přinesla do třídy, to byla asi v 7. třídě, přinesla největší královna třídy, jako, jo, že prostě mám Magora, současného básníka, ještě s věnováním. To bylo fajn. Hele, a připadá ti, je to ještě underground, když je to teda opravdu over. Ty jsi oficiální nakladatel, ty platíš daně, všechno, že jo, prostě může vycházet. Jak bereš tohleto? No, já si myslím, že to hlavně o té pohodě, jako. Jo, že prostě jako, jak když jsme si vymysleli před těma skoro 20 rokama, a to se to 18. ročník, teda ten festival Magora, že jo, Magorou Vitří, tak to bylo koncipované hlavně tak, aby prostě všichni se měli dobře na té akci, aby se všichni cítili jako v pohodě a o tom si myslím, že by měl být ten underground. Když přišel nápad na ty kmeny, tak šlo o to zmapovat současný barevný svět. A do toho vpadly jako vzpomínky na staré kmeny. Ta ambice jako zmapovat vlastně tu minulost přišla opravdu až skrz tu práci na těch současných, protože nám přišla jako obrovská škoda, že nic takového neexistuje jako z logických důvodů, že nikdo nic takového tehdy udělat nemohl. Ale nám došlo, že to je možné udělat retrospektivně a vlastně to bylo jako výprava do minulosti, hlavně pro mě osobně a i pro lidi, kteří na tom se mnou spolupracovali.
protože je to, řekl bych, pro moji generaci strašně důležitý období, protože na to přímo navazujeme nějakým způsobem všemožným. A prostě nevědět, co se tady dělo před náma, je jako obrovská chyba, si myslím. A samozřejmě ta práce na té knížce o generacích různých undergroundových a subkulturních seskupení před rokem 89 byla jako obrovská zábava a hrabal jsem se v materiálu, který mi vlastně hrozně moc dal. Takže stejně jako u té první knihy jsem z toho projektu odcházel vlastně hrozně poučený, tak dvojnásobně je možný to říct o tom projektu Kmeny 0. Před tou revolucí to opravdu byla nějaká kultura pod kulturou nebo kultura na okraji kultury, jiný velký, vůči který se ty lidi chtěli vymezit. Zatímco dneska si myslím, že ty subkultury jsou spíš takový jako submnožiny nějaký větší kultury. A přestože některý se vymezují třeba poměrně radikálně, tak některý ten svůj vztah k té většinové kultuře už v podstatě neřeší. Jako, už se cítí jenom nějakou submnožinou jako toho celku. Což myslím, že je vlastně poměrně jako dobrá změna v tom, že hodně lidem se tady žije prostě relativně dobře a nemají tendenci už se tak radikálně vymezovat. Zatímco před tou revolucí to bylo úplně jasný. Že? Tam i lidi, kteří by nechtěli, by se dalo říct, tak museli, protože je ta situace, která nastala tím, že začne dělat něco, co těm lidem nebo tomu režimu předně bylo nepohodlný, tak se okamžitě dostávali do té subkultury, pod tu kulturu, anebo někam hodně na okraj. Máte pocit, že jste pořád ještě nějaká paralelní kultura? Co je to paralelní kultura? No to je oficiální kultura a vedle toho jsou neoficiální trendy. To asi jo. To asi jsme paralelní kultura v tom případě. Určitě nejsme mainstream. To bych řekl, že ne, jako mainstream to je asi teď někdo úplně jiný. Čoňas říká, že čím je mainstream blbější a tupější, tím je jakoby v tom undergroundu utulněji. Cítíte, potvrdili byste tuhle jeho tezi? Já si jo, no. Myslím si, že to je zajímavá téze a já bych ji potvrdil. Je tam líp, no. Člověk aspoň ví, čemu se vlastně vyhýbá. Zas na druhou stranu bych nechtěl třeba nějak zatracovat tyhle lidi, kteří dělají ten mainstream, protože si nemyslím, že bych jako byl lepší nebo dělal něco líp, jo. Prostě dělají to po svým a my to děláme taky po svým a to je prostě naše společenství a je to prostě volný, otevřený. Já nevím tak, jako, co to je, Androš, proč to děláme? Proč to děláme tak dlouho, že jo? Jako přece jenom, když to vezmu, jak to začalo, bylo nám 20, nebo některým z nás bylo 20 a kluci mě pustili nahrávky Velvetu, já jsem z toho byl úplně nadšený. Najednou prostě jsem v tom cítil něco zajímavého a zjistil jsem, že ty Velveti v podstatě odkazují na spousty českých kapel tady a k tomu jsem se tak propracoval. Teď už je mi třeba skoro 30, ale furt to dělám. Jako, kdybych chtěl být mainstreamu, tak už tam asi jsem, protože nějaký ty akordy se člověk naučí a nikam ty známý má, mě prostě baví dělat furt tohleto, protože je to osetkávání se se svojí generací, ale s generací starší. A z nich čerpám teda jako spousty těch příběhů, který jsem nemohl prožít a to je úplně úžasný. Jako pro mě to je jako velký dar. To je možná ten moment, kdy někdo nám volá, že někde máme zahrát. Tak důležitý je, že nás tam fakt chtějí, že bude pivo, párek, snad na benzín. A jako za kolik to bude, to úplně není to důležitý. Ale o čem ta akce bude, co by měla dokázat, to je to důležitý možná. Většinou jsou to nějaké vzpomínky na nějaké osobnosti, kterých si i vážíme. Já to doma poslouchám jako pořád do kolečka, takže když na to můžeme zahrát s nějakou naší kapelou nebo ještě s jinýma undergroundovými kapelami, ve kterých jako hrám, tak pro mě je to podsta, jako, že můžu tomu člověku, byť jsem ho neznal, jako něco takhle říct, jako díky za to, že tě můžu doma v kuchyni poslouchat. Díky to,
nikde, nikam se nedostal. Je zajímavé, co se stalo s tím vymezováním v rámci současnosti, kdy jsou skupiny lidí, kteří už se prostě nechtějí vymezovat a přesto je možné je považovat za subkulturu. Ale to už s takovým tím undergroundem, jako vnímáme my, právě nemá už tak nic společného. A myslím si, že ten underground odkazuje k tomu, že to byla právě ta okrajová nebo spodní kultura, což dneska, že je někdo malej, neznamená, že je někde jakoby schovaný nebo že je někam vytlačený. Je to jenom nějaká malá zájmová skupina, která už prostě se nevymezuje a není nikým utlačovaná. Je to jenom jako okrajová zábava, dejme tomu, ale ty lidi nejsou nějak perzekuovaný a nemají potřebu se vyhraňovat vlastně. Když jsem měl štěstí jako zaskakovat v kapele Půlnoc, trošku mám fakt radost, že to tady můžu říct. Tak jsme jeli na Slovensko, já jsem seděl vedle Pepy Aníčka, který chtěl očividně jako spát a já jsem byl 4,5 hodiny tam a 4,5 hodiny zpátky prostě furt nutil, aby mě vyprávěl. Byl jsem opravdu jak ten malý žáček, který poslouchá a říká si, to přece není možný. To není možný, že tady něco takového bylo. Já do dneška jsem z toho strašně překvapený, že něco takového mohlo být, takže... A obecně vrstevníci vaši o tom vědí něco? Třeba vrstevníci z práce, kolegové, tak ti právě mě berou jako, no jo, to je ten Tomáš z toho undergroundu a nechávají to být jako nějakou, protože o tom vědí něco jiného samozřejmě. Ale jako... Na druhou stranu, já se nechci představovat, jo. Já se nechci představovat, jaký to bylo. A asi to bylo blbý, myslím si, že to bylo blbý, ale to není to, co jako my tady děláme. Já furt věřím tomu, že ten český underground v zásadě se chtěl, na rozdíl od punku, který chce něco dokázat, tak ten český underground se chtěl na to vykašlat. Jako, on se chtěl žít po svým a to bylo to děsivý. A my si vlastně jako taky trošku chceme žít po svým, uctíváme to a děkujeme jim, ale na druhou stranu je trošku jedno, jako, co oni zažívali a teď si taky tak jako normálně žít a potkávat se s těma lidma a jestli budu za blbce, protože budu mít špatný kabát nebo jako špatný džíny, nebo že nebudu jako moderní, tak vím, že mezi těma svýma lidma to nebude to důležitý. No, a to je to kouzlo, který mě na tom baví. Z DG37, to je prostě vynikající básník, prostě to je paráda. A plastici dělali Bondyho, dělali Fandu Punka, to jsou všechno prostě podle mě výborní básníci. Myslím si, že spoustu těch muzikantů tehdy, jako co byli na špičce, to odsuzovali, říkali, že to není kvalitní, já bych řekl bych, že Mejla byl vynikající muzikant a že vlastně i dneska, když hrajou ty plastici, tak je to furt dobrý. I bez toho Maily jsou to profíci a mně se to líbí a rád chodím na jejich koncerty i dneska. Je něco, co jim závidíte? Trošku zmiňujete některé věci? Nebo není nic, co závidíme? Ta intenzita toho zážitku třeba z těch koncertů byla, dejme tomu, větší díky tomu, že ty koncerty byly jednou třeba za půl roku, jednou za rok na svatbě nějaký. Bylo to vlastně v rouše té ilegality, jo. A ty lidi třeba daleko víc vnímali tu hudbu a jako chtěli ji hledat a šli po ní. No. Hele, a je něco, co těm mladým, je něco, co jim závidíš? No, závidím mi tu technologii, člověče. My chudáci, ty samizdaty. Víš, jak by se teďka dělal samizdat s laser printama? Víš, jak by se dělali, jak to je, tak svobodný médium internet, jako jo, jak se dá svolat koncert po internetu,
Tyhle, víš co, my jsme se nakonspirovali, najezdili toho benzínu, těch kilometrů, co jsem najezdil vždycky. S touhletou technologií by se ten samizdat a ten design dělal úplně jinak. No. Happy birthday to you! Děkuji, že jste přišli, opravdu, děkuji. My jsme si dovolili přivést Labusovi dárek za sebe, za plastiky a myslím za celou hudební sekci undergroundu, za všechny kapely. Labusiku, přidáváme ti kytaru, historickou kytaru z 50. let, jedna z prvních elektrických československých kytar. Jaký jsou tví nejstarší a nejmladší kamarádi? Nejmladší kamarádi jsou kamarádi mých dětí. A nejstarší kamarádi jsou kamarádi mojí matky. Cítil jsi někdy nějaký generační nebo v tom? Absolutně ne, vůbec. Já jsem byl vlastně to skoro vždycky všude nejmladší. Já jsem se tím začal zabývat, nebo jsem to poznal, když mi bylo 13 let. A to mě tak změnilo, že já to říkám jako takový celý příběh. Já vlastně jsem viděl ten atentát na kulturu. Zjistil jsem, že ty lidi existují i v Čechách, protože já jsem si myslel, že někdo takový musí někde být, někde. Takže já jsem pak jezdil do Prahy, chodil jsem po Praze, bylo mi třeba 14 let a čekal jsem, že ty lidi někde potkám. A pak jsem potkal Čuňase. A toho jsem poznal podle toho, že měl na sobě svetr, jenom napsáno v okno. Tak jsem mu říkal, dobrý den, já bych ten časopis jako si chtěl koupit. A on říkal, neser mi, vole, přijď do kotelny, vole. Tak jsem přijel do kotelny a bylo hotovo, bylo vymalováno, už jsem nikdy jako nemohl jinak. To, co bejvávalo jako vždycky nějaký takový, že ty mazáci, jo, jste mladý, co vy víte o světě, to jsem v životě neslyšel v undergroundu. Tam jsou zrovna tak důležitý ty mladý jako ty starý, jako jo. Tam přiletí zpět má kometa, na nebi se ukáže a rozzáří zas moje oči, když ji vidí. Kašpara jsem dělal bláznu, Kašpara jsem dělal bláznu. Teď má kometa, je pryč. Kašpara jsem dělal bláznu, Kašpara jsem dělal bláznu, Kašpara jsem dělal bláznu, Kašpara jsem dělal bláznu. Já jsem byl jeden z těch, který prostě považovali to období jako za šedivý v uvozovkách a teď je to možný vnímat jako formálně šedivý, opravdu vizuálně šedivou dobu, ale i kulturně šedivou. A potom, co jsem tu knihu dodělal, tak ji spíš vnímám už jenom jako formálně šedivou, protože z těch fotek a i z dětství si pamatuju, že to město prostě bylo šedivý a zaprášený ale to, co se dělo v té kultuře, byť okrajový, prostě bylo neskutečně barevný. V podstatě těch lidí bylo hodně a přestože byli někde na okrajích a navzájem o sobě často ani nevěděli, tak ta paleta byla taky vlastně neskutečně pestrá. A potom, co jsme dodělali knihu, kde je 25 takových vlastně skupin a dalších 20 jsme jich vyškrtali a bylo by možné je nějakým způsobem tam zařadit, tak mi došlo, že to prostě šedivý období nebylo nějakým způsobem, že ty lidi si poskládali ty svoje ostrůvky svý vnitřní svobody a soukromí svobody těch skupin a tam si žili. Za bolšika jsem dělal v kotelně a pak to vypadalo, že nám kotelnu zavřou, což nakonec nám ji zavřeli. No a pak jsem si říkal, sakra, co budu dělat, když nic neumím. No, tak jsem říkal, že tak umím číst, tak jsem říkal, tak proč bych si něco nevydal, že? No, já jsem hlavně chtěl vydávat věci, které se líbí mně a které prostě nebyly k sehnání. Takže tím jsem se řídil, jako bylo mi v podstatě jedno, jestli to mohlo vycházet nebo ne, jako taky jsme vydali řadu klasiky, které prostě jako jsou normální součástí učítanek, akorát, že to jsou pěkné knížky jako Rozmarný léto nebo Krysař,
o kterých se nedá říct, že by to byla nějaká zakázaná literatura, že to ani náhodou. Jo. Přesto jako Matěj má trošku punc undergroundového nakladatelství. No, protože samozřejmě velká část toho, co vydáváme, patří do té oblasti undergroundu, ať z hlediska hudby nebo chování, nebo vůbec názoru na život, že? Ať se jedná o zahraniční spisovatele, jako je třeba Baroux, nebo český, jako je třeba Honza Pelc, nebo Magor. Že? Samozřejmě velká část těch lidí, kteří čtou naše knížky, jsou naše vrstevníci nebo o málo mladší, dejme o 10-15, zhruba 20 let třeba. Ale pak je spousta lidí, který je třeba teďka 15, 18. Je teda pravda, že z velké části jsou to děti těch androšů nebo starých pankáčů, že jo, který mezi tím vyrostli. Ale jsou to i lidi, kteří prostě říkali, no u nás doma jako nikdo nečet a mně to připadá jako dobrý nápad, že jo. A když ti to řekne holka 16 letá na festiáku, tak je to docela fajn, ne? Když jsme teda mluvili s nějakýma těma mlaďochama, tak většinou říkají to, že se k tomuhle tomu typu literatury musí dostat sami, že se o tom na školách moc neučí. Máš nějaký přehled? Jak? No, já nevím jak teďka, jo, ale já jsem měl před lety kámošku, která když maturovala, tak říkala, že jedna z jejich maturitních otázek byl Magor a součást druhé otázky byly bratři Topolové, Placák a podobně. Nevím samozřejmě, jak teďka, když jsou ty státní maturity, jestli náhodou zrovna ty Magory a Topoly nebyly první věc, který se vyřadili, že jo? Se samotnýma lidma z undergroundu, se kterými se už trošku znám, se o tom snažím komunikovat, aby jsem neměl jenom náhled z těch, skutečně těch Bondyho knížek a další literatury a z hudby. Takže se na to snažím skutečně nahlížet ze všech možných stran a snažím se dělat ten obrázek, ale nezažil jsem válku, nezažil jsem ani tu revoluci. Ale protože chci mít o čem, dejme tomu, poreferovat dalším generacím, tak se snažím o tom dozvědět aspoň takhle. Ty lidi, kteří jsou tady, mají zrovna ten samý zvýšený cit pro svobodu a pro nějaký, jakoby, ne právo, ale pro rovnost a pro takovéhle věci. Že jsme tady všichni přátelé, kteří mají nějakou stejnou hierarchii hodnot. Takže já myslím, že kdybych tu hierarchii měl nadušenou, tak ty lidi tady prostě nejsou. My si můžeme dělat, co chceme, jaký texty chceme, jakoukoliv muziku chceme hrát a můžeme mít i ty svoje názory. O to vlastně všichni usilovali. Že? To asi je tak, jako bych řekl, to největší, co nám můžou závidět. No. Co nám vlastně i s tou jejich hudbou vlastně svým způsobem taky vydobili, když se to tak vezme jakoby nadneseně, že... Je to ještě underground, když to můžeš normálně pouštět, byť teda na internetu. Normálně nic se neděje, prostě pouští se. No, to jak říká Čuňas, přijeli do té Ameriky a setkali se, tuším, s Ginsbergem a on říká, vy jste byli ten pravý underground. Tak já nevím, jestli to je dobře, že nás teď ještě nemlátějí zatím, jako kvůli tomu. Měl jsem třeba na tohle téma ještě i debatu třeba s Fidem z Rádia Dráťák ohledně toho, protože abych mohl pouštět plastiky, abych mohl pouštět zajíčka, hlavců, musí být vyřešenou osu a intergram. Protože všichni ty Androši tam jsou, že Chadima a tak dále. A Fido povídá, no ale to není underground, když platíš osu, že jo. Tak nevím, no. To je něco, k čemu my teď tady docházíme, že vlastně ten ideologický tlak je opravdu úplně stejně silný jako ten tlak těch financí nebo vůbec jako života schopnosti kultury v rámci ještě toho výchoďáckého kapitalismu, který vlastně ještě furt není ani dospělý jako západní, ale furt je to taková ta meziverze toho postkomunismu až západního kapitalismu. A já jsem si naprosto jistý, že to je vlastně stejný, protože a paradoxně ty scény před tou revolucí se velmi dobře v tom naučili žít a byli schopní vlastně vytvářet neskutečně kvalitní věci, které byly vlastně několikrát svobodnější než to, co se začalo dělat po revoluci, jo, protože se tady vlastně úplně překopaly podmínky toho, jak vzniká kultura, jak se staví domy, jak se točí filmy, i když to doženu do extrému, jak se píšou básně, že, který je možný opravdu psát doma jenom s tužkou a pak ale najít vydavatele a tak dále. Jo. Takže
Tady já jsem třeba vlastně z generace, která sledovala to, jak po revoluci se spousta našich oblíbených tvůrců vlastně úplně převrátila v něco jiného a vydobitý kvality, které jsme na nich obdivovali, byly najednou jak nějakým mávnutím kouzelného proutku jako ztracený. A vlastně mě zajímá u mnoha mých oblíbených českých autorů z jakýkoliv kategorie kulturní víc ta tvorba před revolucí než po ní, protože oni vlastně nebyli schopní se adaptovat na ty nové podmínky a vlastně to zničilo nějakým způsobem. A myslím si, že tohle je možný globálně říct o celé české a československé kultuře možná, protože tady se vlastně hledá nový způsob, jak vlastně ta alternativa i ten underground nebo jakákoliv nezávislá tvorba, ta opravdová, nebo jak to budeme nazývat, teď je úplně jedno, tak jak bude přežívat v podmínkách toho kapitalismu a věřím tomu, že se to nakonec najde. Underground jako takový není úplně o tom, jestli někdo hraje skvěle nebo nehraje skvěle, že furt je o tom, že ty lidi se nějak rádi potkávají. A co to je underground? To je underground hudební styl, teda? To přece už není, ne? Já jsem si, že furt je. A že to je tím, že tam může být, no hudební styl to není. Tam může být jazz, může tam být rock, může tam být pop tam může být, ale furt, já mezi těma lidma cítím, že důležitý je, že se snažíme. Vlastně ta hranice mezi tím undergroundem, který v tom původním slova smyslu tady jako byl u nás, tak se tím listopadem jakoby taky zbourala. Teď už vlastně se smí všecko, takže vlastně to už není underground, protože už to není to zakázaný, už se to jakoby smí. Nám je trošku jedno, jestli se nám ten mainstream líbí nebo nelíbí, nebo jestli je nebo není dobrý. A dokonce se nám někomu může líbit a někomu se nelíbí. A je to úplně jedno, protože o tom ta skupina lidí není. Ta skupina lidí je o tom, že máme nějaké podobné hodnoty. Ty hodnoty mimo jiné teda v sobě mají ten moment, že se nám nezdá jako dobrý, když někdo měl jiný názor, takže za to 8 let seděl nebo něco podobného, nebo že ho buzerovala policie, to prostě se nám zdá furt, že to není jako dobrý. No, že je dobrý říct, že to nebylo dobrý. Ale tak jako agilní nejsme, nebo takže bychom to jako chtěli kázat, ale jo, jako nám to je jedno. No. Nám je v tom jako, příjemně. Nám je příjemně v té skupině lidí, se kterou to děláme a který na nás chodí a na kterými chodíme vlastně. No. Fakt je nám příjemně třeba o generaci staršíma lidma z té doby. Tam se cítíme jako ryby ve vodě. Jako já jsem 1000krát jsem řekl, mě tak štve, jsem se narodil o 40 let dřív. Že? No, já to se 5 generací provádím prakticky. Evelínu jsem zbalil a rozdíl mezi náma je 32 let, ale nějak nám to zvlášť nevadí. 33. 32. 33. A už jděte pryč s těma kamerama, my máme co dočinění.